Kde mám přiřadit to? Nevím vůbec. Co jsi říkal s Paťákem, co si... Že jedem, že? 14 dál až. No, dobře. Pojďme na to. Soustředěně, jedem naplno, pojď. 30. Dvacet. Pět, 4, 3, 2, 1. Start! 30. Pravá jedna dlouhá. Váže levou 2 tyče. 80. Levá 2 přes. Váže levou 2. Váže pravou 1 tyč. Tyč. 120. Bažant. Druhý horizont 100. Brzda levá 6 tyč odboč. 50. Pravá 5. 180 očí. Levá 1 přes horizont 50. Horizont 30. Levá 5 ne. Píča. 30. Ocelka. Levá 2 ne. 80. Levá 1 váže pravou 1 dlouhou. 50. Horizont 50. Pravá 1 60. Pravá 2 přes horizont 180 očí. A teď v lesíku. Levá 3. Váže pravou 3 dlouhou kat. 80. Levá 2 70. Levá 1. Váže pravou 1 150. Levá 1. Váže horizont 200. A bude pozor horizont 40. Pozor brzda pravá 5 tyč. 100. Levá 1. 110. Pravá 1. Váže levou 1 dlouhou. 50. Levá 1. Váže levou 1 kat. 60. Levá 1 dlouhá. 60. Levá 1 přes. 110. Pravá 1, 150 a bude horizont brzda retarder zleva. Pravá 4, váže horizont 180. Pravá 1 dlouhá, váže horizont 200. Pravá 1, do levé 1, 50, brzda pravá 4, odboč na hlavní. 60, perfektní. Pravá 1, 150 nahoru. Horizont 60, pravá 3 přes,
120. Pravá 1, 40, horizont dlouhý, 60, pravá 4, tyč. 40, levá 5, 110 oči. Levá 4 dlouhá, váže pravou 2. Váže levou 1, konec 3 tyč, 70, retarder zprava, rychlý. 100. Pravá 1. 300. A brzda retarder zleva utáhlý. Horizont váže pravou 3. Horizont váže pravou 3, 50. Pravá 1 dlouhá, konec 3 tyč, 50. A bude to rozcestí. Za gumy. 80. Pravá 1 do levé 1 skoro rovně, 40. Levá 5 tyč. Levá 5 tyč. 300. Pravá 5 tyče dole. Pravá 5 tyče. 120. Levá 1, 30, brzda retarder zleva. 150. Levá 3, 100 a pravá 4 tyč na hlavní. Pravá 4 tyč na hlavní. 60. Horizont vpravo. 100. Levá 1. Váže pravou 1. 50 cíl. A 50 pravá 3 přes horizont. Dobře, super. Díky, super, perfektní. Krásná soutěž, perfektní. Děkuju, super to bylo.